Dobrý večer, vítejte přátelé v Salesiánském divadle, vítejte v novém roce. Jsem moc rád, že jste přišli, že vás přednášky Pierre Lachaise tak baví a tak zajímají. A i nás to moc baví, proto je neustále s radostí pořádáme, protože je to pro nás velkou inspirací a vždycky do té další přednášky máme o čem přemýšlet. Dnešní téma, jsme vlastně se o něj nějak otřeli minule, při tom, kdy ďábel se ptal jak, Bůh se ptal proč, tak se tam objevil moment numerologie a respektive čísel. A Pierre prohlásil, že matematiku možná vymyslel člověk, ale čísla vymyslel dozajista Bůh. Nevím, jestli to je Pierre stvořil. A že to, myslím, že to není ani Pierrova myšlenka. Ale on se k číslům dneska večer dostane. Než mu dáme slovo, tak na těchto přednáškách, které pořádá Diana, už jste si zvykli, že vždycky začínáme zvukem. Není to jenom kvůli tomu, že Diana jsou zvukové lázně, ale má to i smysl v tom, že se tím trošičku můžete přeladit, trošičku se zpomalíte, pustíte ty informace, které jste si nazbírali během dne, a trošku se přeladíte na to téma, kvůli kterému jste přišli. A má to taky velký smysl v tom, že pak ty informace budete vnímat jinak než normálně. Hlouběji, silněji, nejen ušima a mozkem, ale taky celým tělem a srdcem. Ten zvuk je velmi silný prostředek, jak se můžeme sklidnit, zvědomit, jak se dostat k sobě. A nás neustále překvapuje, jak silný je, kam nás až může dovést. A protože tématem je numerologie dneska, archetypální numerologie, a v názvu je jednota, dualita, trigon, tak logicky následuje čtyřka. A to zase souvisí s předchozími tématy, když jsme se bavili o novém paradigmatu a o změně paradigmatu a že se vlastně není čeho chytit v dnešní době, kdy staré paradigma už nefunguje a nové ještě se neusadilo, tak vlastně čeho se dá vždycky chytit, jsou čtyři základní živly. Živly, z kterých jsme stvořeni, které jsou základem našeho života. A to je vzduch, oheň, země a voda. A my se vám pokusíme zprostředkovat, že i ty živly se dají vnímat přes zvuk. Ty živly mají svůj zvuk. A používá se to v muzikoterapii k uzemnění, ke sklidnění, k různým záměrům, které potřebujeme. Takže teď na začátek se uvelepte, sklidněte, můžete klidně zavřít oči a jenom poslouchejte ten zvuk, jak bude naplňovat ten prostor. Začneme vzduchem a přes oheň a zemi se dostaneme k vodě. Jenom vnímejte ty esence toho zvuku a toho, co vám to říká, jak vás to ladí, jestli vám to je co příjemnější, nebo jak to na vás působí. Nechte to jenom plynout. Můžeme nechat osvíceno a jenom to nechte působit na vás. Puste všechny myšlenky, všechny úkoly z toho, odkud jste přišli. A jenom se naleďte na ten zvuk. A až ty zvuky
myšlenky všechny dozní, nebude to trvat dlouho. Nebojte, je čas na to, proč jste tady přišli. Tak ještě chvilku zůstaňte jenom v tom tichu. A jenom si užijte to ticho samotný, jak je silný. Thank you.
úvodní meditaci máme za sebou. Když jste ještě nemeditovali, tak jste dneska meditovali. Mnozí z vás by třeba v tom setrvali rádi déle, pro někoho to bylo dlouhý, že to možná máte trošku jinak. Ale jsem rád, že jsme si mohli společně vyslechnout těch zvuků. A teď si myslím, že je úplně ideální čas. V podstatě na jednu stranu bych řekl, že už bylo všechno řečeno, ale ještě něco doplní Milan a zbytek dorazí Pěr. Takže já vám děkuju za úvodní společnou meditaci a předávám slovo Pěrovi Lašézovi a před ním ještě Milanovi Buchtovi, vydavateli Pěrovi knihy. Dobrý večer. Budím se jenom pomalu, tak se omlouvám za to zpomalení a přesto budu muset být rychlý, protože je málo času. Není slyšet, já zesílím, jak se probudím trošku. Nic důležitého už neřeknu asi. Mě asi znáte, že jsem vlastně nějaký, jako kdyby někdo mě nazval na internetu, že jsem taková 13-letá Pěrova faninka, tak s tím nezbývá, než souhlasit, tak pravděpodobně to takhle třeba někdo vidí. Tak když jsem si takhle jenom na to vzpomněl, tak já jenom teď vezmu takový tři body, který já jsem si to vzal tak nad e-maily diváků, tak to tak jenom zodpovím, protože se lidi třeba ptají pod těma videama nebo na e-mailu. Proč máte stále kostkované košile, když se to neslučuje s televizí a kamerou? Protože tady bude dneska věcná přednáška, Pěr bude ty čísla uvádět na pravou míru a Pěr je věcnej, tak já jenom musím říct, že kdyby to byla kostkovaná košile, tak bych ji nenosil. Já bych prosím vás ty kostky tady neunes, nebavilo by mě to, jsou to čtverce, jo. Další dotaz se týká hygieny a protože se ví, že chlapi jsou prasata, obzvlášť my, že jo, protože my si užíváme tu přírodu, že jo, co nejvíc vždycky a nechceme to smít, ta paní se ptá, umýváte si s Pěrem vůbec někdy hlavu? Tak na to jenom odpovídám výjimečně, většinou si umýváme vlasy, ta hlava se s tím když tak umyje, jo. A nejlíp jsem si všiml teda, že se to dělá v sauně, protože proběhne taková ta řádná očista a s tím sjedou ty vlasy. A to je pak radost, to je. Takže takhle, takže spíš vlasy, než hlavu si umýváme. Pak je ta otázka mířená jedna taková osobní. Chodí vaše děti do školy nebo do holubníku? Protože já jsem právě říkal, když je dítě unavený, tak ho prostě nechávám doma a jdeme buď na 10, anebo prostě, nebo nejdeme vůbec. Učitelky si na to zvykly, slyšela to jedna paní, která mě napsala krásnou zprávu, kterou ani nebudu číst, to až někdy se k tomu vrátím později, protože je příliš dlouhá a hluboká, ale říkala, že poté, co shlédla můj příspěvek o tom, že když dcera byla nevyspaná, takže jsem jí prostě nechal dospat a učitelce jsme napsali, byla unavená, tak přišla, až se vyspala. Ona říkala, že to napsala taky a prošlo to. Říkala, že se bála, co na to učitelka a ono to prošlo. Úžasný návod na to, jak zasít normálnost mezi lidi. Prostě to říct tak, jak to je. Tak mě to tak krásně baví, když to takhle je. Takže já posílám děti do holubníku, ne do školy. Rozhodně mně připadá, že když děti přilítnou do toho holubníku jako holoubek, když tam má co dělat a když ho to tam zajímá, když tam opravdu načerpá a zase odletí a přiletí se zase pro nějakou potravu, je to smysluplnější. Takže to je, co se týče dotazů. Já už tady držím ignora a toho se asi podržím, protože předešlý knihy dneska asi nebudu zmiňovat, to víceméně všichni znají a využiju toho, že se to natáčí, takže chci říct, že ty knihy jsou dostupné těm lidem, kteří se pořád ptali. A chtěl bych jenom zdůraznit, že
Dneska ve vaně jsem si dal místo světla zase svíčky, protože ne vždycky se mě podaří ty svíčky dát. A dneska jsem v plné síle ucítil, co to je číst při ohni z těch svíček a co to je umělý světlo. Je to tak obrovský rozdíl pro mě, že ten stav, do kterého se potom dostávám, je úžasný už jenom v tím, že právě to světlo vám tam dá jakousi autenticitu. Něco tam, nevím, co to je, je to něco tak příjemného, že to čtení při svíčkách, mě babička vždycky říkala, nečti při špatném světle, zkazíš si oči. To je stejná blbost, jako kdyby vám někdo řekl, nepouštěj si tu hudbu potichu, zkazíš si uši, budeš je napínat, že jo. Tak takhle to asi není. Takže já rád čtu při svíčkách, mám je 4 třeba, jo. Dneska jsem měl 4, bohatě to stačí, je to úžasné světlo. Já jsem se tak rychle dostal k tomu Ignorovi, protože teď ať odevřete Ignora kdekoliv, tak v podstatě do 5 stránek narazíte na nějakou ilustraci. Ty ilustrace, já je tady právě chci zmínit, protože ty ilustrace udělal Tomáš Babka. To je takový chlapík někde ze Šumavy. A je to človíček, který přes den klidně dělá nějakou práci svoji, ale potom si maluje. Ale on maluje tímhle, nebo kreslí spíš, on dělá hlavně tuží. A ta kresba je tak přesvědčivá a tak přesná, že když přinesl ty originály, který vlastně sloužily jako podklad k tomuhle tomu, tak já jsem hledal, kde tam je něco vyškrabáno. A já jsem se ho ptal, jak jsi to udělal, že tam to je nějaká kopie, nebo co to je? A on říká, ne, já to maluju z první. Já to rovnou takhle to mám. To je tak čistá práce a je to tak krásně naštěstí natištěno, je to na velmi hladkém papíře. Takže když se mě ptal pán právě, jestli si to může zvětšit a dát si to na zeď, klidně to udělejte, klidně to snese i několikanásobný zvětšení. A ta jemnost těch tahů je tak krásná, že to pořád mluví. A já jsem si dneska užíval toho, je tam taková, já vám to tady sice takhle ukážu, ale většině to k ničemu nebude, já vám to tak popíšu. Je to špunt od vany, jo, na řetízku, který vytáhl někdo takhle z nebes, jo, a najednou na dně je takový vír vlastně, že jo, a je to takovej zvláštní moment, protože v té knize, prosím vás, Ignor, když byl ve vaně, tak on vždycky přemýšlel o tom, jestli tam je vůbec bezpečí, protože ve vaně je ten přepadový kanál, že jo. Takže tam vás snadno někdo přepadne, že jo. A Ignor si tyhle věci hodně hlídal, protože když byl na útěku, jo, to je taková kapitola, někde v půlce knihy se dostanete do momentu, kdy ten Ignor je opravdu na útěku, všude na něj číhají ostřelovači, celý svět jde po něm, jede v tramvaji a chlapík, který je jasný agent, ale vystoupí nenadále. Ale Ignorovi je naprosto jasný, že jeho místo zaujal někdo jiný a tenhle ten už jde čekat k němu před dům. Neuvěřitelný, neuvěřitelný. Ani chtěl jsem z toho dneska číst, ale nebudu, protože by to zabralo nějaký čas. Ale strašně se mi na tom líbí to, že tady Pierre zrovna v téhle kapitole píše o tom, jak Indián v tomto zlodějském světě postupně přeměňuje se v archetyp tak mocné síly, že se snad budou moci i do tohoto okleštěného světa znovu rodit také skuteční Indiáni, aby mu pomáhali objevovat a dobývat zpět ztracenou svobodu. Taková zajímavá věta. Nikdy předtím tam nebyla, prosím vás. Dneska tam byla, při té svíčce. Předtím tam nebyla. Já jsem taky schlídnul od Williama Poltikoviče takový zajímavý film o právě o smrti a spousta věcí mě docvakla a spojilo se mi to právě tady s tím způsobem, jak ty Indiáni žili. Ty obrázky jsou tak nečekaně mluvící, že já jsem naprosto šťastný, že ta kniha vlastně, ona nevyšla v nějakým druhým vydání. To je vlastně úplně nová kniha a při tom čtení se mě díky tomu, že ten Tomáš Babka, on totiž, víte, já se ještě vrátím zpět, on se sám ozval a řekl, já jsem nakreslil nějaký obrázky k Ignorovi, jestli byste to tam nechtěli jako dát při dalším vydání. A tak jako přišel takový skromný člověk a já si říkám, aha, tak tohleto
je perfektní způsob spolupráce. Stejně jako třeba nahrávadlo, který teď mám, nám věnoval takový chlapík, který vylezl z krásného auta na benzínce a byl boss. A takhle říká, já jsem vám to tady dal, abyste měli lepší zvuk. Jo? Tak stejně tak tenhle řekl, já jsem něco nakreslil, aby, jestli se vám to nebude hodit. To je spolupráce, že si to vlastně člověk nevynucuje, ale postupně se to dává dohromady. To si myslím, že je to, co teď bude přicházet. Na druhou stranu vlastně musím ještě upozornit, že ten ignor ve chvíli, kdy ho budete číst a opravdu ho budete číst, Pierre mi dneska říká, v sauně mi říkal, musíš si ho přečíst znovu toho ignora, když jsem mu říkal, co jsem tam neviděl. A já jsem mu říkal, no jo, ale toho ignora nejde přečíst. Toho ignora můžete jenom číst, ale dojedete do konce, můžete si vydechnout, můžete se jít proběhnout, můžete běhat po světě, vrátíte se k němu a zas to tam je. Zas je tam nová zpráva, to je průser, to je fakt. Proto je těch ignorů dobrý mít doma víc. Postupně je tak natahat do auta, na chatu a podobně. To fakt, já mluvím ze své zkušenosti, že jo. No, a potěšilo mě, že se nám podařilo v tomhletom přervaném konzumním světě, kdy všeho je na vás kouká z regálu hromada, nechtěně, naplánovali jsme to dostatečně dopředu, to se vždycky pánbů baví, když plánujeme, naplánovali jsme to tak, aby ty ignoři krásně překlenuli to dobu, kdy skončí ty fialový starý, přijde tenhle ten krásný, čistý novej s tou Dolores na tom obalu, neuvěřitelná ženská, taková ta, kdy už cítíte, že to je ta baba prostě, ale ještě to není ta kurva, jo? Takový to, kdy to tam je, ale je tam, je to to srdce prostě, jo? To říkal dneska jeden saunář, právě jsme se dívali na takovou fotku, on tam má ty nahotinky, ale takový ty fakt ty nádherný, takový ty, kdy tam spíš není moc nic vidět a on říká, to je přesně, to je ono. Ta právě není taková ta kurvózní, no, tak to je ono. A tahle, ta je, a to je právě ta žena. A já jenom chci říct, že ten Den svatého ignora opravdu natolik může změnit to vědomí, že se vám budou rozpadat věci, které nejsou určené do té nové doby, a to je moc dobře. Sám vím o sobě, co se mi všechno rozpadlo, co všechno musím pouštět v současné době, jaký představy vlastně musí všechno vzít za svý. Takže ten ignor tady je a nám se podařilo v tomhletom předspaném světě, to jsem ještě chtěl říct, vyvolat nedostatek, nechtěně, že ignor nebyl, takže objednávky se takhle štosovaly. A teď, když vlastně přišel z toho tisku, tak prostě to zase zmizelo, takže já tady mám posledních 30, takže nezoufejte, stejně se na vás nedostane zase. Ne, oni budou, jako příští týden zase budou a v distribuci jsou už. A vzpomněl jsem si na to, jak je to úžasný moment, když člověk sehnal za totality ten toaletní papír, který chyběl. Takže tohle to se naštěstí jako toaletní papír taky dá použít. No, takže o těch obrázcích jsem doufám řekl všechno, co jsem chtěl, protože tam je nejpodstatnější do toho obrázku se vlastně zadívat. Můžete mu věnovat trošku víc pozornosti, protože třeba obrázek, na kterým je vlastně strom a kousek krajiny, najednou zjistíte, že on má několik dimenzí, že to je opravdu jenom strom a nějaký kořeny, anebo že se díváte do těch kořenů a tam je celý město, že jsou tam lidi a tak dál, že se něco děje. Ten člověk, jo, to jsem chtěl ještě říct o tom Tomášovi Babkovi. On je vlastně tak neuvěřitelný, že když jsem se ho ptal, co tenhle ten obraz znamená, tak on mě o ignorovi vyprávěl něco, co já jsem tam ještě neviděl v tu dobu. To je radost. Každý tam opravdu něco v tom najde a velmi přesně to trefil. To je člověk, který prostě tak nějak tam pobíhá po Šumavě a asi tomu ignorovi rozumí víc, než bych si dokázal představit. Na první přečtení to namaloval. Neuvěřitelný. Takže to je tak asi všechno. Otázky jsme zodpověděli. Ignor je veleben, takže je krásně čistý, jak padlý sníh, mám z něho ohromnou radost. Takže kdo by měl chuť se zadívat, fakt si můžete užít i ty obrázky, protože ten věm, který z nich je, jsou tam prosím vás dveře. Dveře, nádherný dveře, dřevěný dveře, takový ty dubový, ale ty dveře jsou živý, je tam obličej v nich, přímo ty dveře žijou. Je to neuvěřitelný, ta kniha tím ožila, no. Tak to je všechno, už nebudu dál zdržovat. Děkuju za pozornost, takže ignor je na světě pro všechny, aby věděli. A já děkuju za pozornost. Naschledanou.
Aport. Aport? Aport. Tak, jseš tam. Jo. Tak, dobrý večer. Ještě než se pustíme do tématu, kvůli kterému, nebo nevím, jestli kvůli kterému, ale já jsem tady třeba kvůli tomu tématu, tak bych chtěl jenom k tomu Tomášovi ještě říct, to byl takový pro mě velmi zvláštní zážitek. Já tu terapii dělám už dlouho a jsem vděčný. Vlastně jsem si uvědomil, že od té doby, co dělám ty přednášky, tak lidé, kteří přicházejí, jsou obeznámeni s tím, jako za kým jdou. A jestliže předtím bylo třeba půl na půl to, s kým jsem se rovnou rozuměl a co bylo opravdu mimo, myslím to teď z pohledu toho člověka, který přichází, tak dneska to tak není. Vlastně myslím si, že, a je to díky Bohu, jo, mě říkala nějaká paní, že pustila svým příteli něco na YouTube a on řekl, no to bych taky mohl říkat. A ten ke mně nepřijde. Díky Bohu. On je spokojený, já jsem spokojený, jo? On nestrácí čas, já nestrácím čas. A tady ten Tomáš, to už je několik let, co ke mně přišel, rovnou mě zaujal přesně tím, co říká Milan, určitým druhém ponoru, takovou zvláštní koncentrovaností, která z něj rovnou čišela. Vyprávil mi něco o svém životě a potom říká, já taky maluju, mám tady takový obrázky, kdyby vás nějaký zajímali, můžete si třeba nějaký vzít. Tak jsem se takhle díval. Jeden mě fakt zaujal. Říkám, tak tenhle ten bych si vzal, ten se mi líbí. A on, tak si ho vemte. Shodou okolností musím říct, že dneska to je tak, že když přichází ke mně člověk, má tam křeslo, ve kterém sedí, tak takhle jako zprava na něj jako vyzařuje ten obrázek. Jsem ho tam takhle dal. On si tam tak našel svoje místo. A na konci on říkal, co vám jako budu dlužnej za tu konzultaci. Já říkám, co byste mě byl dlužnej, dal jste mi obrázek, krásný, mě to stačí. On, aha. A odešel. A pak se ozval, zhruba za rok, za dva, uplynula právě nějaká doba, kdy řekl, já jsem si přečetl ten váš román o tom Ignorovi, mě to zaujalo, a pak přišel ten příběh. Jo. Tak jsem si říkal, že takhle vlastně vzniká to setkání. Jo, že to vlastně nemůžete ani naplánovat, ani si předem myslet, že by to bylo takhle nebo takhle. Ono to prostě přijde, stane se to. Jo, ta věc se stane sama. To je to, co říká Jarda Dušek, že jo. Že ty lidi jsou dopředu domluvený. A nebo taky dopředu domluvený nejsou, jo. Pak se snažíte domluvit s někým, s kým to stejně nemá cenu. A jenom se trápíte. Zbytečně, že jo. A s někým jiným se domluvat nemusíte, protože jste domluvený rovnou si vlastně rozumíte. Tak to jsem chtěl říct jenom k tomu, jak vznikly ty obrázky. A mě fascinovalo, když on poslal asi dva nebo tři ty obrázky, že on mi rovnou říkal, tam je 52 kapitol, to jsem ani nevěděl. Já ke každý kapitole bych namaloval obrázek, já jsem mu říkal, počkejte, to už by byl takový komiks. A on, no právě komiks, to by bylo dobrý. Tak jsem říkal, tak 52 je možná moc, ne? Tak dobře, tak 30. Takže nakonec, já nevím, kolik jich tam je, ale zhruba tak na té půlce jsme se vlastně jakoby dohodli společně. A to jsem chtěl říct, že to, co mě fascinovalo na těch obrázcích, bylo hned ze začátku, jsem si říkal, tenhle chlap si to fakt přečet. Jo, protože taky už mi lidi říkali o Ignorovi pár věcí. Píšete něco 13 let a pak vám k tomu někdo něco říká, že jo, to je vždycky zajímavý. Jeden chlapík mi napsal, jednak mě fascinovalo, že to přečet za dva dny. Já si říkám, ty vole, já to píšu 13 let a on to... za dva dny to má přečtený. A jeho věta byla, není to dokončený. Nedodělal jsi to. No. Akorát jsem si pak vybavil, že to byl člověk, který mě přišel navštívit, seděli jsme u ohně, opejkali jsme si buřty a já tam mám takový klacek, kterým se starám o ten oheň. Jo, ten klacek tam mám 10 let. On je takový pěkně jako už ohořelej. Jo, je to žezlo, kterým se staráte o ten oheň. No, já jsem odešel pro pivo a než jsem se vrátil, tak ten klacek byl ve ohni.
Tak jsem si řekl, aha, takhle to je. Tak to nebylo setkání. No, takže říkám, o Ignorovi už jsem slyšel mnoho a tohle mě okamžitě nadchlo, protože jsem měl pocit, že ten člověk to maluje zevnitř, jo, že ty věci jdou zevnitř, že ten obraz, ta obraznost, mě by to nenapadlo, tyhle obrazy k tomu dát, ale velmi respektuju to, že on si to pustil někam do sebe a jako vzniklo něco, že jo, vzniklo z toho něco dalšího. Tak tím bych to jako uzavřel a pojďme se tedy dostat k tomu, o čem bychom dneska se pokusili mluvit, a to je to, co je vlastně v jistém smyslu fascinující a máme na to jenom velmi omezený čas. A samozřejmě, že se té materie jenom dotkneme. Protože tady Dan řekl něco o numerologii. Já bych nechtěl vůbec se tady věnovat numerologii. Jo? Numerologie je samozřejmě velmi zajímavá věda, podobně zajímavá jako každá takováhle vnitřní záležitost, ale to, co bych chtěl načrtnout, není numerologie. Spíš bych chtěl nabídnout určitý druh pohledu, který by nám mohl pomoci pochopit čísla skutečně jako archetypy. To znamená jako jakýsi numinózum, jako něco fascinujícího, co možná z určitého pohledu vidíme jako taky obraz, znak, čáru, určitý druh jenom jakoby průsečíku nějakých energií, protože nevím, jestli vás to někdy zajímalo, když jste byli malí, proč se jednička píše zrovna takhle. Jo? Jestli jste si někdy položili tu otázku, proč ty Římani to psali tak jako pitomně, ty čísla. Jo? Proč se tomuhle říká arabský vlastně číslice, nebo, že jo. Proč zrovna je to takhle, jo, jako kde je vyjádřený ten smysl toho? Já se přiznám, že pro mě vlastně byl velmi, velmi silný impuls Zadrobílek, on si říkal, měl několik jmén, teďka si nevybavuju žádný, ale určitě si vzpomenu. Zadrobílek psal knihu, která se jmenovala Abeceda stvoření. Vřele ji doporučuju. V tom jeho Trigonu to vydal. A on tam najednou říká, uvědomili jste si někdy, že hlásky jsou jako kladivo, který skrze kovadlinu vykovávají vaši mysl? Uvědomil si to někdy člověk, že A, B, C, A, E, I, O, U, OUM, že to je vlastně určitý druh, on tam říká, jak souvisí tlapa a tlama, že to, co uchopíme rukou, můžeme uchopit tou hubou, v tom smyslu, že to umíme říct, že to taky pochopíme, že to je proces, který je holografický, jo, který probíhá vlastně po všech stránkách zároveň, že to není tak, že ten pitomec kluče kamenem do ořechu a pak je překvapený, že z toho vypadne jádro. Nebo mu to musí ukázat nějaká síkorka. Ne. Je to proces, který probíhá po všech stránkách zároveň. To znamená, že jestliže jsem schopen cosi vyjádřit, vyslovit, tak samozřejmě jsem schopen i toho mentálního kroku, který mi odkrývá svět, který do té doby byl pro mě tajemstvím. Protože pochopitelně, že dokud jsem ve stavu čistého zvířete, tak pro mě svět nepředstavuje tajemství. Nebo alespoň ne v tom smyslu, jak ho zná člověk. Protože si tu otázku nekladu. Já jsem uvnitř toho světa. Ve chvíli, kdy opouštím tu samozřejmost, tak samozřejmě potřebuju nástroj. Jedním z těch nástrojů je řeč. Začínám zkoumat. Nevím, jestli jste si toho někdy všimli, jak s tím pracují děti, když jim tak bručej, jo, mručej a zkoušej si to. Je to přesně ten moment, ve kterém objevují ten svět, objevují tu úroveň toho, jak uchopit, jak vyslovit, jak vyjádřit něco, co do té doby vlastně pro ně buď bylo zcela samozřejmé, ale tím momentem té inkarnace se to stává naprosto nesamozřejmým, protože najednou je mi to vzdálený. Nevím, jak to mám vlastně udělat. S čísly je to velmi podobné.
Proto jsem tady vlastně citoval starou alchymistickou moudrost, která říká toto. Matematiku možná vytvořil člověk, možná. Já bych přesněji řekl, že ji snad objevil. Každý, kdo někdy meditoval, tak ví, že matematika je určitý způsob uvažování, který už byl daný. Člověk se k němu může přiblížit, může ho objevit, může s ním začít komunikovat. Mě říkají u nás v divadle Péťa Počtář, protože když dojde na vyplňování faktur, tak já nejsem schopný sečíst dvě čísla. A ne, že bych to neuměl, mě prostě nebaví zapojovat pozornost tímhle způsobem, takže většinou to spočítám úplně špatně. Ale to, co se týká souvislosti čísel, to, co se týká organismu, který čísla vytváří, to, co se týká toho, o čem se, myslím, určitě jste si možná někdy všimli, že ta číselnost, to jako vypočítávání, to, že mám dojem, že je dokonce v češtině se říká, pán Bůh mu to spočítá, ten to má spočítaný. Dokonce v němčině, která v některých ohledech je ještě přesnější než čeština, tak slovo vyprávět, vlastně erzählen, je vypočítávat. Jo, jakoby za prvý, za druhý, za třetí. Pokud sledujeme, to, co třeba mám já hodně rád a velmi mě to fascinuje, je souvislost matematiky a hudby. Každý, kdo se někdy víc věnoval hudbě, tak zjistí, že je v ní velmi silně a imanentně obsažen řád. A že ten řád se taky dá vlastně vyjádřit pomocí čísel, pomocí nějakých frekvencí. To znamená, že z určitého pohledu jsou taky schizofrenici, který propadnou do té úrovně čistě, neříkám matematický, ale spíš toho vyjadřování světa pomocí čísel. A když čím víc jsou s tím fascinovaný, tím víc jsou v tom samozřejmě uzavřeni, uzamčeni. A jako by z toho nemohli vyjít ven. Jo. Měl jsem pár konzultací s lidma, který skutečně mají všecko jakoby na ty čísla. Například si nevleze do tramvaje číslo 10. To je smrt. Tam on by si nevlez. Do trojky třeba. A jemu jedno, kam jede. To pro něj není podstatný. Zajímá ho ta trojka. Jo, ta je fascinující. Samozřejmě, že naše vnímání čísel podléhá racionalitě. To znamená, a je to, co Jarda Dušek občas říká ve Čtyřech dohrách, říká, že je to trochu zoufalý, že jsme byli vlastně k číslům a k matematice přiváděni primárně sčítáním, který nám říká, že čím víc něčeho je, tím je to lepší, aniž bychom se ptali na kvalitu toho, o čem se mluví. Takže jestliže mám třeba 100 korun, tak je to určitě lepší, než když mám 50. Aniž bych se ptal na to, jestli to opravdu tak je. Jak tohle to vím. Číňani to mají trochu jinak a vůbec celý ten východ to má trochu jinak. Tam se spíš vnímá právě kvalita těch čísel. Fascinuje mě, myslím, Maria Louis von Franz popisuje jeden případ, kdy čínské město bylo obléhané, bylo tam nějaký počet generálů, myslím, že jich bylo 11, a oni hlasovali, jestli se mají bránit anebo útočit. 8 z nich řeklo, budeme se bránit, a 3 z nich řekli, budeme útočit. V Evropě bychom nepřemýšleli. Samozřejmě bychom se bránili, že jo? Číňani šli do útoku. Protože 3 je lepší číslo než 8. Je to jiný typ myšlení, jiný typ uvažování. Není kvantitativní, je spíše kvalitativní. Spíše vychází z kvality, kterou to číslo v sobě nese. A tak se dneska pokusíme, samozřejmě v rámci velmi omezeného času, se podívat na to, co v těch číslech vlastně se skrývá, jestliže to starý alchymisty přinutilo k tomu říct, ano, dobře, matematika je možná něco, co tady tvoří člověk, ale čísla stvořil Bůh. Primárně bych chtěl říct, že existují kultury, pro nás asi fascinující, myslíme si o nich, že jsou primitivní, který ještě dodnes pracují třeba pouze s dvojkovou
sestavou, jo? S dvojkovým systémem. My jsme si z toho vždycky dělali srandu, že jo? Ty Indiáni říkají, jako, že tam je toho mnoho. Jako, kolik vás tam bylo? No, jeden, dva, mnoho, mnoho. Dál jakoby nevidí. Jo? Nám se to zdá primitivní, ale nechápeme, že mysl těch lidí se pohybuje v určitém prostoru, ve kterým to stačí. Jo, ve kterým to naprosto stačí. Samozřejmě, že když si dneska pokusíme ukázat, co to vlastně znamená odkrývat nové dimenze, tak zjistíme, nebo můžeme připouštět, že odkrýt novou dimenzi vlastně skutečně znamená objevit nový prostor a v něm samozřejmě další archetyp. Jo, typu samozřejmě něco jiného je dualita, něco jiného je trigon, něco jiného je kvaternita. A to všechno vyžaduje ohromný psychický úsilí, aby ten člověk odkryl tuto úroveň, jo? Nebo aby ta kultura tuto úroveň odkryla. Pojďme začít u čísla, který je největším tajemstvím. Je to nula. Většina kultur, který známe, než vůbec objevila existenci nuly, tak musela už počítat s nějakou desítkovou, dvanáctkovou nebo dvacítkovou soustavou. Než vůbec abstrahovala existenci nuly. Neboť nula, proto jsem řekl, že je absolutně největším tajemstvím, dokonce mám dojem, že v zenové filozofii, pokud mluvíme o nule, tak ona vlastně znamená totéž, co Tao. Jo? Taoistická filozofie vám řekne Tao, největší tajemství. Nevíme, co to je. Možná by vám subatomární fyzik řekl, no, je to něco, co tu bylo před velkým třeskem. Jako by to věděl. Neví to nikdo. Je to skutečně to nejhlubší tajemství. Je to prázdnota. Je to prázdnota, která může teprve být něčím naplněná. Je to abstrakt, který, já to sám jsem vždycky fascinovaný, jak někdo může dojít k digitální technologii, že nula a jedna je to, k čemu jsme došli. Ale kdo to chápe? Kdo tomu ve skutečnosti rozumí? Kdo ví, co se vlastně děje? Jo, dneska za mnou přijde klient a říká, to je šílený počasí, co? Včera bylo vedro, dneska je zima. Já říkám, protože žijeme v digitální době. Od nuly k jedničce pár minut a jsme tam. Dřív jsme byli analogoví. Já se ještě pamatuju, že když člověk vycházel ven a bylo venku 20 stupňů, tak nepřemýšlel o tom, že za dvě hodiny bude minus 15. Zdálo se mu, že i za dvě hodiny ještě bude 20 stupňů. Tenhle ten zvláštní svět, kam jsme dospěli, to bych zatím nechal stranou. Pojďme teďka, jo, ještě bych chtěl říct jednu věc. Kdybyste hledali analogie toho, o čem budeme dneska mluvit, tak je najdete samozřejmě jako jejich velmi mnoho. A mně se zdá, že jedna z nejzajímavějších je řecká sekta, no, je označovaná jako sekta, odvozená od Pythagora, nebo od Pythagorejců. Pythagoras je člověk, který byl krajně zjednodušený pro naší kulturu. Byla to vlastně, řekněme spíše, byl to duchovní směr lidí, kteří usilovali o velmi podobné věci, jako například právě zenová filozofie, anebo taoistická. To znamená nalezení čehosi, jako je nesmrtelnost. A oni byli jedni z těch prvních, kteří skutečně, i u Junga se to můžete dočíst, vnímali čísla jako entity. Pro ně číslo není jako číslice. Pro ně je to bytost. Jo, je to síla, je to archetyp. A samozřejmě, že takto se dívat na čísla může schizofrenik, který tomu propadl, no a nebo někdo, kdo s tím zkouší komunikovat. Pro ostatní lidi to může být obskurní záležitost. Nulu teda vynechme, možná, že se k ní na závěr ještě dostaneme. Je to nejhlubší, nejzazší tajemství Tao. Jak říká taoismus, řekneme-li Tao, už to není Tao. Zkoumáme-li nulu. Zrovna dneska se mi to moc líbilo, nějaká klientka, co mi to vyprávěla.
Říkala, no, tak předtím to jako bych to vyhodnotil jako nulu. Dneska je to tak na trojce, třikrát lepší. Já říkám, počkejte, když budete nulu násobit čímkoliv, to chápu i já. I se svým jako matematickým antitalentem chápu, že nulu můžete násobit čím chcete. Nezvětší se ani o kousek. Ale ani nezmenší, můžete ji dělit taky, čím chcete. Jo? Ona zůstává nehybná, zůstává tajuplná, zůstává nedostupná a proto, jak říkám, mnoho primitivních kultur, těch přírodních, vůbec nulu, jako, když jim o tom budete vyprávět, nebudou vědět, o čem mluvíte. Vůbec jako, to nebudou chápat. Tedy první číslo, který vůbec přichází v úvahu, a ani toto číslo ještě není pro... Proto rovnou u těch přírodních národů se rovnou objevuje dvojka. I jednička ještě bývá jaksi přecházená bez povšimnutí, protože jedna neznamená vůbec nic. Když se díváte na malé děti, jak počítají, tak sebe nepočítají nikdy. Jo, oni spočítají, kolik je lidí u stolu, ale sebe tam nepočítají. Jo? To, ta uvědomit si jedničku taky už vyžaduje docela podstatný typ abstrakce. Obvykle začínáme na dvojce, protože dvojka znamená já a svět. Ale pojďme, my už jedničku aspoň trochu chápem, tedy řekněme si, že pokud bychom sledovali jedničku jako archetyp, pak by to byla jednota, nebo celek. A samozřejmě, každý archetyp má svoji světelnou a stínovou část. To znamená, že mluvíme o jednotě a bohužel v našem světě ta stínová část souvisí s egem. Proto je jednička velmi ošemetný archetyp, neboť kdo z nás je vlastně schopen skutečně se účastnit celku. Skutečně v něm bejt. Nedávno u mě byl pán na konzultaci. V půlce konzultace se ukázalo, že je ve znamení ryb. A já mu říkám, znamení ryb má zvláštní klíčové slovo. To slovo zní sounáležím. On málem omdlel, a pak řekl, co jste to řekl? Já říkám, sounáležím. A on, vůbec nevím, o čem mluvíte. Sounáležím. Jsem součástí celku. Patřím k celku. Jsem obsažen v tom celku. To slyším poprvé. Na konci konzultace ještě mi říká, jak jste to předtím říkal, to slovo? Napsal si ho na papírek. Napsal si to na papírek. Sounáležím. To je ten problém. Té jednotky, té jedničky. Proto ona vlastně, jakoby možná v tomhle ty Římani byli lapidárnější. Jo? My tam máme ten divný takový ten zobáček. Arabové nasadili zobáček. Římani řekli, tak, jedna a hotovo. Žádný zobáčky. Pokud jsem uvnitř jednoty, pak svým způsobem nemohu být nic jiného. Mám dojem, že pokud bychom chtěli skutečně pochopit archetyp, který reprezentuje jednička, pak bychom viděli dva základně protichůdné stavy. První, jsem dítě uvnitř matky. Nirvána, rozplynutí, neexistence, respektive rozplynutí a splynutí. Jo, to je to, co pro toho pána bylo tak složitý pochopit, protože on už byl jinde. Protože ten druhý extrém, jsem jenom já a všechno ostatní je cizí. Jo? Dokonce to ani není. Jak by to mohlo být?
Vždyť je to pouze reakce. Jo, jsou některý lidi, slyšel jsem to od několika svých klientů, opravdu v čistý krystalický podobě, když mi řekli, celý svět je moje špatná kopie. Jo? Všichni lidi jsou moje špatná kopie. Přišel ten, to už jsem tady říkal, několikrát jsem říkal ten příklad, když říkal ten chlapík, víte, v čem je můj největší problém? Jsem prostě nejlepší. Velký, já jsem cítil, že to je neléčitelný. Alespoň v tu chvíli. To je ta druhá část, jo? Ta první část. Nevědomá identita, Jonáš uzavřen ve velrybě, dítě uzavřeno v matce, bytost uzavřena v nirváně, splývající a rozplývající se. Druhý extrém, jsem tu jenom já a vše ostatní. Totiž kdyby ten člověk aspoň mohl říct, všechno je mým špatným odrazem, tak už se blíží k té dvojce. Aspoň trochu. Ale pro toho člověka je to nepředstavitelný. Není vlastně nic jinýho. Jo? To je ten egoismus. Proto jednička je taky velmi komplikovaná a pokud vím, tak čínská kniha I Ching s jedničkou taky nepočítá. Nula a jednička jsou krajně problematický stavy. Proto s nima pracuje digitální technologie. Jsou to ty nejproblematičtější, nejabstraktnější a životu nejvzdálenější. Nemluvím teď o těch lidech, kteří skutečně jsou v té jednotě. Jo, kteří skutečně jsou schopní být v té jednotě, myslím, že jich mnoho není a přeju jim jejich mír a harmonii. V každém případě to, čím se dneska budeme primárně zabývat, jsou ty první tři až čtyři kroky. Jung se velmi často zmiňuje o takzvané Marii prorokyni, je to alchymistická filozofická autorka, která vlastně říká něco velmi podobného, co říká i čínská filozofie. Z jednoho budou dva, ze dvou tři, potom čtyři a pak všechno ostatní. Jo? Čínská filozofie říká něco podobného, kromě toho, že řekne místo všeho ostatní, řekne a potom 10 000 věcí, což je vlastně totéž. Takže se ptejme na tyto první čtyři základní kroky, potom si k ním třeba přidáme ty ostatní, jestli se k tomu dostaneme. V jednotě člověk neexistuje buď vůbec, anebo vůbec. V jednom případě je přesvědčen, že je tu jenom on, v druhém případě splývá se vším ostatním. Proto právě i Číňani začínají svoje úvahy teprve dvojkou. Neboť, aby jednota mohla vůbec nějakým způsobem existovat, uvidět sebe samu, musí se projevit a to nedokáže jinak, než skrze dualitu. To znamená, že se rozdělí. Jeden schizofrenický známý měl velmi krásnou představu, když říkal, na počátku je to Tao, nevíme o něm nic, pokud si ho uvědomíme, už je to ta jednota, už je nějak vyrýsovaná, jenže jak může něco, co je všudy přítomný a vševědoucí, překvapit samo sebe. To není možný. Musí se rozdělit, aby si mohlo zahrát hru. Můj otec byl docela dobrý šachista a já jako malý dítě jsem byl fascinovaný tím, že on hraje šachy sám se sebou. Říkal jsem mu, jak můžeš hrát šachy sám se sebou? A on řekl, to je nejzajímavější. Zřejmě znal tenhle trik. To Tao, ten Brahma nebo co, rozdělí samo sebe na dvě části. Je to velmi zajímavé, když potom pozorujete vlastně tyhle ty dvě části. Yin, Yang, Brahma, Maya, to, co je vnitřní, to, co je projevený, to, co je uvnitř a to, co je venku, to, co je mužský, to, co je ženský, to, co je tvrdý a to, co je měkký, to, co je světlý, to, co je temný. Najednou se to rozdělí do polarizovaného světa.
Když sledujeme dvojku, nebo lépe řečeno dualitu, tak zjišťujeme, že se dostáváme z toho světa té jednoty, ať už je problematická nebo ne, v každém případě do velkého problému. Dětem se to často stává kolem 6. 7. roku, kdy jim vlastně naskakuje druhá čakra, protože do té doby, bohužel v Evropě je to takový drsnější, protože než dítě vůbec uzraje do té fáze, aby mohlo vnímat někoho druhého, tak už tam má bratříčka, sestřičku a začíná boj na život a na smrt. Takže dokud je člověk čistě jako v té první čakře, tak vůbec nemůže připustit, že něco jiného je jako jiný subjekt. Jo. Většinou je to nepřijatelná část sebe sama. Takže dvojka vlastně znamená rozčlenění jednoty do dvou částí. Jung má, a velmi často to opakuje, já jsem starý zákon nikdy nečet, takže to nemůžu potvrdit, ale on tvrdí, že druhý den, kdy vznikla dualita, že jako všechny ty dny, kdy je ten svět tvořený, tak je tam vždycky taková ta věta, určitě si ji pamatujete, a Bůh viděl, že je to dobré. Údajně to druhý den chybí. Jestli je to opomenutí, autoři zapomněli, anebo tím chtěli něco říct. V každém případě, pokud na tomto světě existuje skutečné peklo, je to peklo duality. Jednota se rozdělila na dvě části. Ty vibrují. Je to světlo, je to tma. Je to dobro, je to zlo. Je to yin, je to yang. Víte, takhle, když to říkám, tak to říkám jenom proto, že už je možný se na to podívat zvenku. Zatímco, když je člověk uvnitř té věci, když je člověk spoutaný dualitou, tak tohle nemůže vidět. Právě proto, že je spoutaný tou dualitou. Je velmi zajímavý termín, který Jung velmi často používá, je to nevědomá identita. Bytost je nevědomě identická se svým okolím. Já se občas pokouším to některým manželům a manželkám vysvětlit. Není to úplně jednoduchý. Pokouším se jim říct, zkuste si představit, jo, protože chlap začne mluvit o svý ženský a během 5 minut je takhle rudej, kape z něj pot, a takhle naznačuje tu komunikaci. A já říkám, no jo, to je těžký. Vy jste se svojí ženou nevědomě identický. Co tím jako myslíte, nevědomě identický? No ne, tak jako, vy jste s ní nebyl identický, tak vás to nerozčiluje, že jo? A kdyby to bylo nevědomí, tak byste věděl, v čem jste s ní identický. Počkejte. Vysvětlete mi to nějak jako člověku. Dobře, tak říkám, zkuste si představit, že jste u moře, jste ve vodě, sedíte tam, každý je nějak tlustý, nějak velký, tak dejme tomu, děti mají tu vodu takhle jako pokrk, vy to máte nějak takhle. Každý z té vody nějak vykukuje. To, jak vykukuje z té vody, to je on. To je jeho identita, skutečná. A to, co je pod vodou, tam jsme nevědomě identický s těma ostatníma. To znamená, že to, co se odehrává pod tou hladinou, se vlastně týká úplně všech, ale my nevíme, odkud to přichází. Jo? Tedy v tomto případě bychom museli i říct, je tu naše vědomá část a je tu naše nevědomá část. I to je dualita. I to je vlastně peklo duality. Jinými slovy, svět je rozdělen na dvě části a nejšílenější na tom je, to vlastně potvrdí každý, kdo se tím někdy zabýval, je, že čím víc usiluju o dosažení toho jednoho pólu, tím víc mě to strhává do toho druhého. Nemohu uniknout tomu druhému pólu. Dokonce jsou i lidi, kteří vám řeknou, největší hajzlové, se kterými jsem se v životě potkal, ve mně podpořili to dobrý. A ty dobráci, já bych je mlátil přes hlavy.
už tím vám říkají, že to spolu souvisí, že to od sebe nejde oddělit. Ta věc je něco jako houpačka, která když čím víc běžíte nahoru, tím rychleji se to sklápí dolů. Takže pak zase můžete běžet nahoru a zase se to sklopí dolů a takhle můžete běhat pořád. Proto obraz pekla je dualita. Uvěznění uvnitř duality. Samozřejmě, že pokud bychom mluvili o vědomé dualitě, tedy to, co dvojka taky znamená, tak bychom museli říct, že to je partnerství. Jo, to, co u jedničky je, jsem v jednotě sám se sebou, anebo jsem totální egoista, tak u duality je, jsem v pekle toho zvláštního pohybu, cyklického, té houpačky, anebo chápu a vnímám, že tady existuje někdo jiný, s kým můžu vést dialog. Můžu ho nacházet sám v sobě, anebo ho, a tím ho samozřejmě můžu najít i u druhých lidí. Pak s nima můžu vést dialog. To je nejvyšší stupeň dvojky. Jo? To je vědomá dualita. Je to přijatá dualita. Je to ten moment, ve kterém chápu, že dualita není jaksi podstatou tohoto světa, ale je projevem jednoty. Jo? Že skrze, že z jednoty vystupuje dualita. Že za touto matoucí dualitou je ta jednota. A k ní se vlastně můžu vracet. Jo? Proto tam Marie prorokyně mohla říct, z jednoho budou dva. No jo. Ale vzhledem k tomu, že málo kdy vede cesta tak úplně snadno zpět, tak se musíme ptát, jestli ta cesta nevede dál. Jestli náhodou to není tak, že abychom, tohle je taková zajímavá zkratka, že jo? Že z té duality bychom se rovnou vrátili zpátky do té jednoty. Můžu vám rovnou říct, že v praxi to takhle skoro nikdy není. Já ten případ vlastně neznám. A možná, že takový člověk nemá vůbec důvod chodit k terapeutovi. Ve skutečnosti je to spíš tak, že abychom vlastně nastoupili tu cestu té individuace, to znamená, abychom se dostali sami k sobě, tak se musíme poměrně dlouho potácet ve světě duality. Tak dlouho, až jsme tím natolik znechuceni, otráveni, že skutečně dostaneme vnitřní sílu z té duality vykročit. Indiáni mají krásný termín, říkají mu trinitářská dualita. Pythagorejci tomu říkají trigon. Je to moment, ve kterém konflikt těch dvou polarit je tak intenzivní, tak zostřený, tak nesnesitelný, že zažehne oheň. Kosa padne na kámen. Jiskra osvětlí ten prostor. Člověk si uvědomí, že se chová jako idiot. Mám rád ten moment, kdy ten klient připustí i tuto možnost. Do té doby byl přesvědčen, že idioti jsou všichni kolem. Jenom on je v pořádku. To je ta dualita. V tuto chvíli, když si to představíme, vzniká vlastně trojúhelník, trigon, zjasnění. Proto trigon je úžasným obrazem ohně. Oheň je vlastně to zjasnění. Jo, ten konflikt dospěl do té fáze, kdy skutečně byl zažehnut oheň, který zjasnil ten prostor. Domnívám se osobně, že jedna ze základních podmínek toho, že člověk vůbec začal být schopný si něco uvědomovat, spočívala v ohni. Že seděl prostě a hleděl do toho ohně ještě dneska, když můžeme, tak koukáme do ohně. Je i televizní kanál, kde běží oheň. Vůbec není špatný. Když člověk může, tak sedí a kouká do ohně. Samozřejmě, že Jung mluví o tom, co jsem už tady naznačil, že i emoční utrpení vytváří určitý typ ohně, který může zjasnit a přivést člověka vlastně k tomu, že začne se probouzet mysl. Pokud bychom se ptali, co je trigon, pak bychom
museli bychom říct, že trigon znamená vykročení, pohyb, odvahu, opuštění dosavadního stavu. To znamená, jestliže kmitám jenom na této úrovni, a Einstein to řekl úplně nejlíp, Einstein řekl, žádný problém není řešitelný na úrovni, na které jsme ho vytvořili. Tam se jenom manifestuje. Tam se ten problém jenom manifestuje. Tam v něm jenom, tam se to točí jako ta nudle v bandě, jak se říká. Ale ten moment, kdy vykročím do tohoto bodu a sám na sebe, já tomu říkám, že se probudí to pracovní vidění, jo? Že člověk už není tak identifikovaný s tím svým běžným životem, ale sám na sebe se podívá ze zhora, je to úžasný moment, kdy například sami ze sebe dostanete záchvat smíchu. To znamená, že už jste museli opustit určitou rovinu. Dokud tu rovinu držíte, tak nemůžete sami ze sebe dostat záchvat smíchu. Mě nedávno říkal jeden klient, velice takový milej pán, říká, já jsem byl v obchodě, tam stály frontu takhle na maso, a jak takhle postupovala ta fronta, tak ty jedny lidi se takhle jako trošku zdrželi, takže tam vznikla taková mezera a přišli tam jiní lidi, takový manželé to byli. Bylo vidět, že nechtějí jako předběhnout, jenom mě zajímalo, jestli tady ta šunka jaká jako je, nebo jak to jako je. A chlap se ženskou, že jo, dvě manželské dvojice. A tyhle ty, co jako stáli v té frontě, říkají, kam se sem jako hrnete? A oni, ne, v pohodě, my vás vůbec nechcem jako předbíhat, my jenom tady se chceme podívat. Brzy, počkejte, ne, vystojte si frontu, ne, v pohodě snad můžete stát ve frontě, ne. No dobře, tak tady bylo místo, jak jsme se sem přišli podívat. Tak se podívejte potom, nemusíte vůbec teďka se sem jako tlačit. Chlapi hnedka už tam prostě ramena, prsa. A ženský tak jako trošku, jestli to už by toho nemohli nechat. A tenhle ten můj jako klient, on je policista, ale byl v civilu. Tam stojí, kouká na ně a začíná ho to bavit. A to je ten moment, kdyby tam nebyl tenhle ten bod, ten třetí, tak oni by možná se začali i prát, já nevím, co by dělali. V každém případě ten vnímavější z nich zaregistroval, že tam někdo je a kouká se na ně. A říká, co čumíte? Co nás tady sledujete? A on říká, čekám, co budete dělat? Kam to dojde? To je ten moment, to je ta chvíle. Jo, to je ten okamžik, kdy člověk sám na sebe se s určitou zvědavostí podívá a říká si, aha, tak co teď budeš dělat? Necháš to takhle? Nebo ne? Nebo budeš trvat na tomhletom? To je ten třetí bod, tedy zjasnění, odvaha, oheň, pohyb, vykročení. Mohli bychom říct, a i Jung o tom mluví, že tady vlastně u trigonu je první náznak celistvosti. První náznak celistvosti, jo? V jednotě žádná celistvost ještě neexistuje, neboť není reflektovaná. V dualitě určitě ne, protože tam se to jenom točí z jedné strany na druhou. V té trojce, v tom trigonu, už bychom mohli mluvit o první možnosti nahlídnutí celku, kdyby, a to je ten problém, který v trigonu vždycky je a kterýho se trigon vlastně nemůže vůbec zbavit, je to jenom pohyb. Ta energie je spíše yangová, proto právě třeba ty Číňani, když jsem je tady zmínil, tak počítají s dvojkou a s trojkou. Dvojka je pro něj yinová, temná, pohlcující, nebezpečná a trojka yangová, osvětlující, přímá, tvrdá. U trojky je jeden velký problém, na který, a všiml jsem si, protože jsem měl ve svý klientele poměrně dost schizofreniků, že nevím proč, ale schizofrenikové a mystikové milujou trojku. Milujou ten trigon. Jsou tím fascinovaní, jako trojúhelníky, prostě pohyb, oheň, jo, to všechno vlastně vzbuzuje v člověku nějaký zvláštní druh fascinace. Myslím si, že to je kvůli tomu pohybu. Jo, kvůli tomu pohybu, který v tom trigonu je. Potíž spočívá v tom, že tam chybí ukotvení,
chybí tam uzemnění a je tam jenom ten pohyb. Jo? Je to vlastně určitý druh počátku transformace, už jsem to tady možná někdy říkal, jsou některý lidi, kteří jsou v transformaci, co je znám. A znám je třeba 20 let. A po každý od nich slyším stejné věty. Už jsem na to přišel. Už to mám vyřešený. Pak řeknou, no ale to už je přece jasný. Jako by jim nedocházelo, že toto by fungovalo úplně skvěle, kdyby tu nebyla ta hrozná věc, a to nám asi Pán Bůh udělal na schvál, říká se jí hmota. Já nevím, kde se to tu vzalo. Kdo s tím přišel, s takovou blbostí? Kdyby jsme si jen tak v pohodě lítali tím prostorem, tak si myslím, že na kvaternitu by ani nedošlo, prostě proto, že by stačil ten trigon. Úplně by stačil. Jo? Ten pohyb, ta intuice, jo, která je s tím spjatá, by byla přesně to, co by nám stačilo. Ale jestliže je tady ta hrůza, to říkal Einstein, E se rovná MC na druhou. Já nevím, jestli jste někdy uvažovali o téhle rovnici. Jo? Je to mystický zjevení. Mystický zjevení. Říká, že, protože každá rovnice musí fungovat na obě strany, že jo? Energie je hmota, která se pohybuje kvadrátem rychlosti světla. O rychlosti světla si myslíme, že něco víme, ale o kvadrátu rychlosti světla možná něco vědí dva lidi na planetě. Já si myslím, že to je nepředstavitelný. Takže si představte, že energie je hmota, která se pohybuje touhle rychlostí. Jo. Zkuste hmotu uvést do téhle rychlosti. Ani prakem to nepůjde. Já čekám, až na to přijdou v tom Švýcarsku a myslím si, že to zjistíme podle toho, že hmota opravdu zmizí. Ale stane se to tak rychle, že si toho nevšimneme. Dál takhle v pohodě tady budeme fungovat. Jako. Kdybychom si to představili v obráceně, tak je to pro mě aspoň trochu představitelný, neboť hmota je energie, která se teda vzdala té rychlosti. Jo, to znamená, že se jakoby zastavila, zpomalila. Je to něco, co se výrazně zpomalilo a proto si na to můžeme sahnout. Jo. Hmota je něco hmatatelného. Když se, já si vždycky říkám, lidi se ptají, jaký jsou základní vlastnosti hmoty. Já myslím, že je jedna jednoduchá. Je to hmatatelný. Je to prostě hmatatelný. Můžete to nahmátnout. Nic jiného nemůžete nahmátnout, ale hmotu ano. Jo, ona je vlastně tím jediným, co v tomhle smyslu nám dává zprávu tímhletím způsobem. To znamená, že když se ptáme po kvaternitě, neboť trigon je pohyb, a je to podobný, jako kdyby orel stále jenom letěl vzduchem, ale vůbec nechtěl dosednout do toho hnízda. Proto, už jsem to tady několikrát říkal, u schizofreniků je ta potíž, že oni mají výborný ten pohyb, ale velmi slabý to ukotvení. Proto je to vlastně pořád někam unáší a odnáší. To ukotvení, zpomalení, zastavení, zhmotnění je teprve v kvaternitě. A proto i Jung stále zdůrazňuje, že teprve ve kvaternitě se poprvé setkáváme s úplností. Zkusme si kvaternitu trochu víc přiblížit. Jo? Protože nevím, jestli se vůbec dneska dostaneme aspoň ještě třeba dál, ale pak už zkusím taky načrtnout. Ale nejdřív bych chtěl ještě víc zůstat u té kvaternity. Kvaternita je velmi zajímavá v tom smyslu, že k trigonu, představme si ji třeba jako pyramidu s trojúhelníkovým základem. Jo, je to ten moment, kdy byl objeven prostor, kdy vlastně je něco, co právě můžeme nahmátnout. Jo, teprve v tuto chvíli to může vlastně existovat, protože i trojúhelník je jenom v ploše. Jo, do prostoru ho nepromítnete. Právě z toho důvodu si myslím, že Jung plným právem říká, teprve v kvaternitě se setkáváme s pozastavením, s jakýmsi ukotvením, s možností něco si uvědomit, ale, jak správně říkají Číňani, negativní vlastnost kvaternity je nehybnost. Jo, je to, co vás jako spoutá. To, co ta hmota opravdu dělá.
Jo, jako jistý druh spánku, temnoty, zastavení. Jo? Proto vlastně je vždycky dobrý vnímat tyhle ty archetypy v jejich součinnosti, protože jinak nedávají vůbec žádný smysl. Podstatný pro kvaternitu, a setkáváme se s tím velmi často, je to, že tři body nebo tři kvality jsou jakoby příbuzný a ta čtvrtá, jak jsem se snažil naznačit v tom vrcholu té pyramidy, je vždy přesahující. Jde vždycky jinam. Znám dost pramenů, který se takhle dívají třeba na živly, jo? Když jsme tady vlastně dneska začali živlama, tak se podívejme na to z tohohle úhlu pohledu. Vzduch, oheň, voda a země. Z jednoho pohledu je země tím čtvrtým prvkem, protože jakoby byla tvořená vzduchem, ohněm a vodou. Ale z jiného pohledu, a ten je taky zcela právoplatný, je tu země, vzduch a voda, a teprve oheň je to, co jakoby přesahuje, protože to transcenduje. Jo, je velmi zajímavý, mě je osobně bližší tady to pojetí, z toho důvodu, že živlům velmi často odpovídají, a myslím si, že velmi přirozeně, odpovídají lidský vlastnosti nebo schopnosti lidského vědomí, tedy zemi by odpovídalo vnímání, vodě by odpovídalo cítění, vzduchu myšlení a ohni intuice. A když sledujete tyhle ty čtyři funkce, tak si možná můžete všimnout, že vnímání, myšlení a cítění jsou něčím, co je tu přítomno, zatímco intuice směřuje podobně jako oheň do světa neviditelného, mimo čas, jo, někam do budoucnosti, někam mimo hmatatelný svět. Je transcendentní vlastně, jo, jakoby já občas... Jung myslím, že intuici označuje jako nevědomé vnímání, říká, že to je opak vědomého vnímání, to podprahové vnímání, kterým vnímáme něco, co jako to běžné vnímání vlastně nevidí, ale já jsem přesvědčený o tom, že to je ještě zajímavější, že intuice vzniká jako nevědomý substrát myšlení, cítění a vnímání. Tohle to ten počítač spočítá a vyplivne tušení. A tak tuším, že bych tam dneska neměl chodit. Tuším, že tahle žena je skvělá pro můj život. A ona mě opravdu dovede až k sebevraždě. Nesetkali jsme se náhodou. Takže v tomto smyslu bych řekl, že pokud se díváme na kvaternitu, tak je to skutečně tak, jak bylo naznačeno. Tři prvky vždycky tvoří určitý typ, jaksi sourodý úrovně, a ten čtvrtý je přesahuje. To je vlastně dokonce Marie Louise von Franz ve své knížce, kterou jsem tady taky už mockrát doporučoval, Psychologický výklad pohádek, říká, že v pohádkách je to často do třetice, že jo, do třetice všeho dobrého a zlého, ale ve skutečnosti ten čtvrtý úkol je tam taky, akorát je jiný. A my ho většinou nepostřehneme, většinou si ho nevšimneme, většinou máme tendenci vidět jenom ty první tři, protože ty jsou si podobný. Ale ten čtvrtý mívá jiný charakter, jo? Většinou tajuplnější a kvalitativně se pohybující jinde. Když bychom šli dál, tak se dostáváme ke kvintesenci anebo k pentagonu. To je strašně zajímavý archetyp, protože ten už má zcela ambivalentní pojetí. Může mít v sobě ďábelský prvek, ale může mít v sobě vlastně prvek, který taky přesahuje vlastně to, co je viditelný. To tedy kvintesenci. Jo, je to to, co vzniká součinností těch čtyř, co teprve vlastně přesahuje jejich kvalitu. Zrovna včera jsem měl výbornou konzultaci, přišel chlapík a říkal, viděl jsem 5 letících disků, změnilo mi to život. Já říkám, v jakém byly útvaru ty disky? Takhle 3 byly dole a 2 byly nad nima. Jo? Už tam bylo zcela jasně naznačeno ta trojka s tou dvojkou, jo? Že tam spolu vlastně komunikují, jako by to byl ten yin
a yang, který spolu vstupují do nějaké komunikace. Jestliže mluvíme o tom, co je kvintesence, pak musíme zmínit i to, že třeba v evropském myšlení, který je desítkový, je buď desítkový nebo dvanáctkový, ale spíše desítkový, je pětka v těžišti. Jo? Jestli jste někdy viděli numerologickou mřížku, tak tam je pětka v centru. A ty ostatní číslice rotujou kolem ní. Zároveň je pětka pentagonem, to slovo je zvláštní, myslím, že označuje nějaký úřad. A taky bývalo tradičně spojený s ďáblem. A my tady u nás v Československé socialistické republice jsme měli pěticípou hvězdu dennodenně na talíři. Jo, je to velmi zvláštní. Zase jsou tam ty dvě úrovně, jako byly u té kvaternity, to spočinutí, uklidnění, ale zároveň spoutání a znehybnění, tak u kvintesence je to totéž. Pentagon vlastně znamená buď naprostý uvěznění v hmotném světě, tak jako to ukazuje pěticípá hvězda, ještě speciálně tím jedním cípem obráceným právě nahoru, kdy se jasně říká, tady šéfujeme my. Jo? My jsme ovládli hmotný svět, protože nám Lenin řekl, že vědomí je vlastností hmoty vysoce organizované, mozku. Vědomí nemá svoji samostatnost. Vědomí je vlastností hmoty. Jo? Tedy tady se objevuje, myslím, velmi ďábelský princip, kterýmu se říká materialismus. My jsme dokonce zažili vědecký materialismus. Jo, některý člověk řekne, já jsem materialista a myslí tím, já chci hodně peněz, velký dům a dobrý bazén. To bych ještě pochopil. Jo. Ale jiný člověk vám řekne, ne. Já nejsem takhle laciný materialista. Já vím, že primární je matérie, hmota. Ona sice vznikla náhodou, nebo takhle nikdo neví, jak vlastně vznikla, ale rozhodně vědomí je sekundární element odvozený z hmoty. Jak, to se mě neptejte. Ale pokud byste to hodně chtěli vědět, tak já vám to řeknu. Náhodou. Tak. Takhle, ono se to organizovalo. Vysoce. A pak to začalo myslet. Nejdřív to byla jenom taková améba. Tak to je vlastně negativní, temnej projev té pětice, tedy něčeho, co ten vývoj téměř zastavuje. Jo? Co ho téměř vlastně zastavuje. Naproti tomu, když jsem uvažoval o tom, jak by dneska člověk si mohl představit fungující kvintesenci, nebudu vás obtěžovat éterem, kterým se zabývali jaksi předsokratovští filozofové v Řecku, protože to bychom se museli věnovat jenom tomu. Spíš bych pro dnešního člověka zkusil nabídnout tenhle ten obraz. Zkuste si uvědomit, nebo zkusme si uvědomit, že my na této planetě s naprostou samozřejmostí a pořád dokola mluvíme o čtyřech základních rasách. Jsou tady lidi. Teda jako lidi jsou vlastně bílí, jo? Pak jsou tu ještě nějaký rasy. Taková jako černá, se moc nepovedla. Žlutá, no to už vůbec ne. A červená, prosím vás, s tím na nás nechoďte. Jo? Chudáci indiáni, kteří přišli někam do OSN, když je tam vůbec pustili, nevím, jak se to vůbec mohlo stát, tak mluvili o tom, že naše civilizace připomíná trojnohého koně, který má jednu nohu žlutou, jednu černou a jednu bílou a ta červená je taková amputovaná. Jo, a říkali, ten kůň sice může vegetovat, ale nikdy se neproběhne. Jo, tento obraz je samozřejmě velmi srozumitelný každému, kdo aspoň trochu o věcech uvažuje, ale zvláštní na tom je, a furt mě to znovu zaráží, že ta hnědá rasa je v klidu opomíjená jako něco, co vůbec neexistuje. Možná se mýlím,
Ale já se domnívám, že v Indii žijou lidi hnědý. Třeba čtu špatný knížky, já nevím. Koukám se na špatný filmy. Ale tahle rasa je taky rasou. Avšak skrze naše vnímání prostě neexistuje. Pro nás je problém už jenom ta černá, žlutá, fuj. Už teď máme problém vůbec s tím vším. Dokonce se scházejí prý ty země Evropské unie a říkají, že se usnesou na tom, že kritizovat migraci se stane trestným činem. Tak ještě než to bude trestný čin, tak bych chtěl říct, že se mi zdá, že bychom měli přestat drancovat Afriku a že by to možná ten problém řešilo. Ale pak už mě za to zavřou, až si to odsouhlasí. Ale mluvím o něčem jiném. Mluvím o tom, že aby vůbec mohla vzniknout kvintesenční energie, to znamená subtilnější, jemnější a mnohem zajímavější, pak by ty čtyři rasy, které sami sebe považují za základ, a jak říkám, základ jsme samozřejmě my, pak připustíme ty ostatní, a teprve potom můžeme uvažovat o nějaký kvintesenci. Jo? Zkusme si tedy představit, jak nesamozřejmý mentální proces musí proběhnout, aby byla oživená kvintesence. To znamená, že místo toho trojúhelníku v tom základu bude ten čtverec a teprve z něj, jak si vystoupí ta kvintesenční kvalita. Jo, teprve tam vlastně dojde k propojení těch čtyř do té pátý. Jo, samozřejmě o ní už nějaká Marie prorokyně ani nemluvila, ani neměla důvod. Žila ve středověku a kdyby si přečetli její knihy, tak by ji asi upálili hned. Tenkrát. Takhle máme možnost si to aspoň dneska s odstupem času přečíst. To je tedy kvintesence. Jo? Znovu říkám, negativní, pentagon, temnota, materialismus, oproti tomu zjemněný vnímání souvislostí, který by vedlo někam k duhovému lidstvu. Tedy k propojení kvalit tohoto typu a k jakémusi skutečnému těžišti. Dostáváme se k šestce, sextil. To je strašně zajímavé číslo, jistě víte, že šestka ještě víc je spojená s ďáblem, než ta pětka. Člověk se musí ptát, proč. A myslím si, že jedna z odpovědí, které teda nás mohou k tomu napadnout, je ta, že šestka je zvláštním číslem, který, když se na něj podíváme mimo tu symboliku, tak se skutečně objevuje, nebo zdá se, že je otevřená pouze člověku. I pro Indiány byla šestka základním číslem a kdybychom se podívali ontologicky, tak bychom mohli připustit, že vím, že to je takový zvláštní a nerad bych, aby si to zvířata brala nějak osobně. Nedávno jsem to zkoušel na naší kočce, říkal jsem jí, ty seš ale hnusný pes. Byla úplně stejně, jako chovala se stejně, jo, jako možná nerozuměla, co jí vlastně říkám. V každém případě pro zvíře jaksi není otevřeno mnoho směrů, aspoň nám se to tak jeví, třeba je to jinak ve skutečnosti, ale i Eliade píše o tom, že šestka je číslo, který se otevírá bytosti, která se postavila na zadní nohy. Teda na zadní nohy. No, my už tomu říkáme nohy, že jo? Pro nás už ty přední nohy nejsou nohy. To už jsou ruce. Ale toto je okamžik, ve kterém ta bytost se vstyčila, postavila na ty zadní nohy. A v tu chvíli se jí otevřely čtyři směry a pak ještě nahoru a dolů. Nevím, jak to má had. Naše kočka taky nevím, jak to má, ale člověk to má takhle. Může jít dopředu, dozadu, doprava a doleva a taky nahoru a dolů. Jo, to se vlastně otevře pouze bytosti, která se vstyčí, procitne. Jo, jako je najednou vertikální, což vlastně není samozřejmý, protože většinou ten život je horizontální. Jo? Jakmile se objevuje vertikála, je tu průsečík,
jsou tu ty čtyři a k ním ty dva. Proto vlastně, pokud bychom hledali skutečného ďábla v šestce, no tak se musíme podívat do zrcadla. Tam ho najdem. Teda my ne, ale u toho druhého určitě. Nejbližší ďábel bývá soused, když teda nepočítáme manželku a manžela. Proto, když se bavíme o šestce, tak ona je vlastně strašně zajímavá v tom, že jakoby se k tomu trigonu, který směřuje nahoru, připojuje trigon, který směřuje dolů, tedy oheň a voda vstupují do velmi zvláštního vztahu, který tvoří lidskou podstatu a taky lidský potenciál. Je velmi zajímavý, že Indiáni vůbec nemluvili o šestce, i když je šestka, je velmi silný číslo, pro ně jedno z nejpodstatnějších, tak stejně měli radši sedmičku. A to z toho důvodu, že řekli, že jako sedmička vzniká součtem těch šesti principů. Jo? Oni si nelámali hlavu matematikou. Oni brali tu podstatu. Tedy pro ně to bylo šest a ta podstata. Jo, to je ta sedmička. My samozřejmě vidíme, já si říkám, že když bychom přemýšleli o tom, proč lidi nemají rádi šestku, respektive proč se o šestce mluví jako o ďábelský, tak ve všech materiálech, který jsem měl možnost číst, se píše o tom, že šestka reprezentuje lidský potenciály, ale neprobuzený. Jako v tom je ten problém, je to podobný jako oheň a voda. Nevím, jestli jste s tím někdy experimentovali, ale když nalejete do ohně vodu, tak to nedělá moc dobře tomu ohni. A v obráceně to taky není, kdo ví co. Oni se jakoby nerozumějí. Jo? Přitom teda tady je to spolu jako v harmonii. Jo? Jak to má ale spolu být v harmonii? Já myslím, že když to budete zkoušet, třeba dojdete k tomu, k čemu došli Číňani, oni říkají, že když chceme uvést vodu a oheň do inteligentního vztahu, tak musíme vytvořit nádobu. Do ní dáme vodu a tu potom zavěsíme nad oheň. A uvedeme tyto dva živly do konstruktivního a tvůrčího vztahu. A myslím si, že nádobou se myslí osobnost a domnívám se, že osobnost je něco, co vykročí z pouhé šestky, tedy z pouhé potenciality, a proto sedmička je číslem, který říká, možná, že už to tady, nevím, já to radši řeknu, jo, některé věci vypadají jasně a třeba jasný nejsou. Vždycky lichý číslo je pohyb a sudý číslo je spočinutí. Jo? Samozřejmě, že v momentě, kdy vidíme dva trigony, Jung říká, že tam je vlastně bytostný já velmi silně obsažený, protože je to jak sudý, tak lichý. Jo? Tam už vlastně vidíme trojku a šestku. Lichost i sudost. Jo? Je v tom ten zvláštní dynamický pohyb. Ale sedmička je mnohem zajímavější v tom smyslu, že je to jako kdyby člověk řekl, ano, jako terapeut to slyším často, člověk má sny, sny mu říkají o jeho potenciálitě, já říkám, pane, nebo paní, vy máte úžasný potenciál, že jo? Tím to často končí. A to je ta šestka. Proto ji vnímáme jako ďábla. Jakoby ďábel člověka zdržuje, brzdí, nechce opustit. A znovu, tak jako to bylo u té trojky, tak u té sedmičky je to stejný. Musíme vykročit, tentokrát už ne z vězení duality, ale za svým osudem. Někdo si může myslet, že jeho osudem je něco jiného než to, co žije. Pak by to měl začít žít. Tamto a ne tohle. No, měl by zatím vykročit. Sedmička není jenom o odvaze, ale už je o odvaze bytostné, o hlubší, o naplnění osudovosti. Jo? Proto se říká, že sedmička je šťastný číslo. Z tohohle toho důvodu. Jo, proto je to překonání šestky. Pouhý šestky. Jde se k sedmičce. U osmičky se dostáváme vlastně už k těm vyšším oktávám. Osmička jsou vlastně, nejlíp ji možno chápat jako dvě čtyřky.
Jung říká, jsou to jakoby dvě kvaternity. Kvaternita pozemská a kvaternita nebeská. Smaragdová deska říká, to, co je dole, je stejné podstaty jako to, co je nahoře, aby mezi tím mohlo dojít ke spojení. To je osmička. Jo, proto vlastně jsou to ty dva kruhy, dvě celistvosti, které se protínají v tom jednom bodě. Někde jsem slyšel krásný příklad, který říkal, ideální partnerství se zobrazuje osmičkou. Proč? Protože jsou tu dva celky propojený v takovém jednom momentě. Tam probíhá veškerá komunikace. Není tam žádná závislost. Jsou to dvě úplnosti vědomě propojené. Jo, to, co je dole, je jako to, co je nahoře. Dvě čtyřky, pozemská a nebeská. U devítky je to ještě zajímavější, protože tam už se bavíme o třech trojkách, třech trigonech, které jsou propojené, tedy už se bavíme o tělu, duši a duchu. Jo, proto tohle číslo bývá chápáno jako číslo dokonalosti a v jistém smyslu má, myslím, to číslo, xkrát jsem to četl, planetární charakter. Říká se, že to je číslo, který nejvíc vystihuje vědomí matky Země. Ten, kdo se k němu přiblíží, tak už jako líp rozumí tady tomu, ale ono, já musím ještě říct, že vždycky jako pro matku Zemi vibrovat v tomhle čísle je daleko jednodušší než pro člověka. Pro člověka s tím bývá vždycky problém. Jo, poněvadž, jak znám devítky, lítají ve světě dokonalosti a ani si nevšimnou právě, že ten jejich manžel se šel právě oběsit na půdu. Řekněme, že když jsme tady šli těmito jednotlivými kroky, tak bychom mohli skončit někde u desítky, to je klasický obraz té naší základní numerologie, protože desítka, mimochodem, kdyby vás to zajímalo, podle mě úplně skoro nejlíp, ačkoliv ta kniha není vůbec o numerologii, o tom píše Carl Gustav Jung v knize Psychologie přenosu, kde jednotlivý mentální akty odvozuje z alchemistických obrazů, kde je tam první, druhý, třetí až desátý. Jo, kdy říká, že vlastně ten desátý krok je to zrození té nové vnitřní bytosti, my bychom mohli asi říct dosažení cíle individuace. U alchemistů to byla ta představa tý jiný, umělý, nový bytosti, toho homunkula. Pro nás, pro moderní lidi, už je představitelnější, že člověk skutečně dosáhnul té transformace a objevil v sobě tu novou, ale v podstatě původní inteligenci, původní skutečnost. Tam bychom mohli opustit tyhle úvahy a tyhle ty představy, ale já bych chtěl jenom pro celistvost dodat ve vší stručnosti, že Evropa se zabývá a dotýká ještě dvanáctkový soustavy, ta je tomu velmi podobná. Znovu bychom museli říct, že u jedenáctky je to podobný jako i u té dvojky, jo? Akorát je to na vyšší oktávě a u dvanáctky je to, jak si v jistém smyslu, podobný jako u té desítky, ač je to teda paradoxní. Ten proces tam taky se zastavuje a mám dojem, že čím díl je ten proces zastavený, tak tím víc žijeme ve světě, kterému se říká tuctový. Je to takový hezký svět, který jsme si vytvořili. Jako dál už jako je všechno hotový, nikam dál se nemusí. A kdybyste si to chtěli představit, tak si poslouchejte třeba dokola hudbu počátku 60. let. Je hrozně hezká a příjemná, harmonická. A až ji budete poslouchat několik let, tak možná vezmete kladivo a něco rozbijete. Protože je tak krásná. A tady narážíme na určitý problém, který 60. leta vytvořili tím, že ty muzikanti začali brát drogy a začali tvořit psychedelickou hudbu. A v našem světě, tam mám obavu, že většinou končíme, je to třináctka. Jo, třináctka vlastně vnáší do toho kruhu uzavřenýho, tuctovýho, ať už je teda desítkovej, anebo dvanáctkovej, který se furt jenom opakuje dokola, tak ona vytváří disharmonii, která není likvidační a ničivá, ale ten kruh jakoby rozbíjí, rozevírá a tvoří z něj spirálu.
Proto nenávidíme třináctku. Ona nás ruší v našem spánku. Třináctka je nešťastné číslo. Vyhýbejte se třináctce. Ani pivo třináctka není moc dobrý. Nevím, jestli jste někdy zažili v hotelu, když jedete fakt vejtahem a prostě ze 12. patra jste najednou ve 14. Jo. To 13. tam prostě není. Na Slovensku to mají víc než u nás. Já nevím, jestli mají ještě horší vztah k té 13. než my. Ale v zásadě by se dalo říct, že 13. je transformační číslo, který nenechá věci tam, kde jsou. Ať už to vnímáme jako šťastnou 13. nebo jako nešťastnou, je zjevný, že nás nenechává v klidu. Ruší, pobořuje a tak nějak jako divně vibruje. Jo, možná proto je pro nás spánek je nešťastná, pro naši cestu je možná šťastnější. Poslední, co jsem k tomu chtěl ještě říct, a dneska jsem si zapomněl dokonce tu knihu, kterou jsem chtěl přinést, je to, že tohle není jediný systém. Tohle je systém, se kterým se nejvíc setkáváme vlastně v Evropě. A určitě ho najdete, jak říkám, u těch Pythagorejců. Ale domnívám se a doporučuji vám, pokud vás to zajímá, zabývejte se tím. Existují Toltékové, kteří mají daleko zajímavější celý ten systém, protože je opřený o třináctkovou a dvacítkovou soustavu. Ta třináctková je pro ně výchozí, desítková je vůbec nezajímá, o dvanáctkový ani neuvažujou. Zajímá je třináctková a dvacítková, ten je jejich kalendář, který se jmenuje Tzolk'in, je vlastně kombinací třináctky a dvacítky. Jo? Oni mají třináctidenní týden, který se opakuje 20krát. Jo, každý ten den v tom roce, který má teda, jestli to počítám dobře, 260 dní, ale když tak mě opravte, já fakt neumím počítat. Tak dohromady ten rok tvoří 260 dní a to vám na to řekne každý zdravý Evropan, že vůbec nechápe, co to je za nesmysl, jak může rok trvat 260 dní. Jako. Kam dojdete? Když už jako my je netolerujeme, ale Číňani, dejme tomu, aspoň se jim to opakuje jednou za rok. Jo. Sice to mají jednou tehdy, protože to mají podle toho, jak je měsíc v úplňku nebo v novu, ale tyhle ty magoři mají 260 dní furt dokola. Ale zajímavý je, to je vlastně to, co jsem k tomu chtěl říct, jenom poslední, že když potom budeme sledovat třeba ten Tzolk'in, existuje kniha, kterou napsal Viktor Sanchez a jmenuje se Toltécké orákulum a tam vlastně můžete sledovat jednotlivý ty archetypy jako obrazy. Jo, oni je mají rozčleněný těch 13 a těch 20 a každý z nich má taky určitý charakter. Není možný se tím tady detailně zabývat, ale když si to koupíte a budete se dívat jenom na ty jednotlivý čísla, a na ty archetypy, tak uvidíte, že to velmi přesně odpovídá tomu, o čem jsem tady mluvil. Jo? Protože to číslo v sobě má určitou vibraci a nemůže mít jinou. Jo? Je pro něj prostě charakteristická. A fascinující je, což je velmi zvláštní, že Toltékové mají odvinutý ten svůj kalendář z rytmu slunce. My jsme na to přišli relativně nedávno, Evropani, tak jak to mohli vědět tyhle ty lidi? Ale fakt je ten, že slunce má dva druhy pohybu na poledníku. Je myslím těch 20 dní a kolem pólu je 13 dní. Jo, točí se to vlastně, nebo možná v obráceně, já teď nevím. Ale v každém případě je to kombinace 20 a 13, jo, která tvoří těch 260 dní. A i v tom případě je to zase, že ta 20 je to završení. Jo? A zajímavý na tom je, když to pozorujeme, že čím více blížíme té 20, tak vždycky ta lichá, ať je to 15, 17 nebo 19, vždycky je to jemnější disharmonie. Jo, ta 19 například oni označují jako déšť. Déšť. A 20 jako květinu. Jo? Ale říkám, to dávám jenom stranou, abych ukázal, že tyhle ty archetypové úrovně, jak jsou vnímané čísla, jsou prostě všude přítomný. Najdeme je téměř ve všech kulturách. A
Pokud bychom chtěli ty kultury nějak porovnávat, tak zjistíme, že samozřejmě kultura, která zůstala ve dvojkové soustavě, bude dost jiná, než ta, která například jako ty Májové nebo Toltékové dospěla k té dvacítkové, kde my ještě ani nejsme. A Bůh ví, jestli tam někdy budem. Páč, my jsme se vrátili k jedničce a k nule. Ta nám stačí, aby nám vydělala na chleba. Omlouvám se, že jsem vlastně uříznul poměrně tlustý krajíc a mám obavu, že tady nebyl zpracován, byl jenom načrtnut, předhozen. A zpracujte si ho sami, pokud budete chtít. Jinak prosím vás, mávněte rukou nad tím vším. Řekněte si, ať se tím zabývá, kdo chce. Já se vrátím zpátky ke svým kupeckým počtům, které nesklamou. Teda až potom v závěru. Až přijde konec civilizace. Ale zatím fungujou. To je z mojí strany všechno v tomto smyslu, ale třeba se nám podaří skrze nějakou diskuzi ty úplně nejtemnější momenty objasnit a to, co nebylo dostatečně ozřejmeno, tak třeba nějakým způsobem ještě víc si jako vysvětlit. Samozřejmě, pokud vás to zajímá. Mám otázku. Jestli objevíme ještě další číslo, třeba pod prahovou nulu, jestli, když jsme tak jako docházeli k nule, jestli tam ještě je něco dalšího. Jako za tou nulou? No jasně. Já nevím. Já fakt nevím. Já ani nevím, jestli jsme fakt objevili tu nulu. Jo, mám takové podezření, že jaksi v teoretickém smyslu možná si myslíme, že chápeme, co je nula, ale kdo nad tím opravdu medituje, kdo skutečně je schopný vnímat, že je to ten neviditelný svět, ze kterého teprve se tento svět manifestuje. Kdo si skutečně je schopný toto uvědomit a odkud se to vzalo? Odkud se vzalo toto poznání? Jako kde se vynořilo vlastně? Jako on to vlastně nikdo neví. Nevím, jestli může být ještě něco prázdnějšího než prázdnota. Já se osobně přiznám, že mě nula úplně stačí. Jako mystérium. Jako mystérium, který vůbec nechápu, kterýmu naprosto nerozumím. A možná ve chvíli, kdy budeme nulou natolik nasyceni, třeba objevíme něco ještě zatím. Bůh ví. Ale já bych jako s jakousi pokorou konstatoval, že ani nule jsme ještě nedorostli. Už jenom pro mě, jak říkám, pro mě ta digitální technologie, já ji jako moc nechápu. A já jsem si myslel, že se zeptáte na tu 21. Já vám rozumím. Vy mluvíte o tom, že ta desítka taky úplně není přesně to, co by člověk chápal jako to přirozený, že jo? Ono totiž, to je zvláštní, to, co tady bylo naznačené, a i vlastně vy jste na to poukázal, je to, že určitý typ abstrakce pro naší instinktivní bytost není moc zkousnutelný. Jo, my máme to zvíře v nás, taková ta jednoduchá primitivní bytost, ta indiánská, ona skutečně netouží po těch přílišných abstrakcích a proto taky tradiční a mnohem tradičnější a taky Angličani, myslím, že od toho ještě neustoupili, je ta 12. Jo, ta 12 je vlastně něco, co má přirozenější ukotvení i v našem cyklu, kde teda máme nějak rozlišených těch 12 měsíců a taky 12 zodiakových
znamení a celkově to víc souvisí s tím přirozeným cyklickým pohybem, ve kterém se jaksi pohybujeme. Proto si myslím, že mnohem přirozenější pro nás a bližší je ta 12. a 13. Jo, ta data zvláštní, jako komunikace mezi 12. a 13. A 10. bych řekl, že už souvisí s tím pohybem člověka a jeho vědomí, který směřuje spíš k abstrahování od reality. Jo, já nevím, že já jako muzikant například jsem měl mnohem radši analogový záznamy a analogovou práci. Byla komplikovanější, složitější, bylo s tím mnohem větší jako problém. Digitál je mnohem snadnější, ale myslím si, že vím, že když mi někdo říkal, já říkám, co to je prosím tě ten digitální signál, když je to jako, vím, že když se kouknu na analogový, tak je fakt prostě analogový. Duše je taky analogová. On mi říká, no tak to je vlastně takový schody, jako, jo, tam, kde je jako analogová amplituda, tak tam v digitálu jsou takový schody a vždycky to jako skočí a jsou takový, čím jsou menší, tak tím je to jakoby plynulejší. Ale to se neboj, to ucho nepozná. A já říkám, no ucho asi ne. Ucho je blbý, ale duše tak blbá asi není. Ta to asi pozná. Já nevím, jak já poznám, že moje duše to poznala. Jo? A myslím si, že podobný je to tady s tou desítkou. Že ta desítka je vlastně pro nás jako zjednodušená, abychom to měli jednodušší, tak jsme prostě opustili dvanáctkovej systém, protože s tím desítkovým se jakoby v tom našem světě líp počítá a tak jsme mu přizpůsobili vlastně i tohle. Ale já souhlasím s váma, vidím to dost podobně. Pro mě dvanáctkový systém, 12 a 13 jsou pro mě ty nejzajímavější vlastně, jo? Protože zase 12 jsou ty dvě šestky, že jo, a tak dále, jo. Ono to vždycky spolu souvisí, protože je to vždycky, abychom si představili, že je možný ten stupeň dál, tak musí ten, který tu je, být akceptován, integrován a překročen. Jo, a tak vzniká ten nový. Mě by zajímala šestka. Jestli musí být jako paralel nějaký diabla, který neaplňuje nějaký potenciál vlastně. Ale jestli může sloužit jako vlastně nějaký zásobní toho potenciál, který může využívat můj pokrok. A může vlastně šestu transformovat něco pozitivního. No, myslíte šestka ve smyslu, že ona tady byla možná víc naznačená jako v tom svém negativním obrazu a vás zajímá, do jaký míry ta šestka může být vnímaná jako něco pozitivního. Já bych řekl, že je to podobný jako u každého jiného archetypu tohoto charakteru, kdy skutečně mluvíme o potenciálitě člověka, která je vyjádřená šestkou, a která teprve ve chvíli, kdy směřuje k té sedmičce, tak dává smysl. Ale ve chvíli, kdy se zaciklí v té šestce, tak je to v podstatě spíš souboj protikladů. Je to podobný jako u té dvojky, ale trochu horší, možná. Jo? Protože mluvíme o něčem, co směřuje dolů a o něčem, co směřuje nahoru a ono se to vlastně míjí. Nepotkává se to. Proto je to vnímaný jako potenciálně negativní. Ale samozřejmě, že jako šestka je potenciálně velmi zajímavá v tom, že když ji rozvíjíme, což se nestane, když nevykročíme za tím osudem. Jo, takže zcela jednoduše řečeno, pokud já jsem jednou byl u takového astrologického výkladu a tam byla taková paní a ten astrolog jí říkal, vy máte úžasný potenciál. Vy, když položíte ruku na hladinu vody, tak ta voda se začne vařit, když budete chtít. A ta paní se tak jako usmála s takovým sebeuspokojením. A to si myslím, že je to ďábelský. Dokonce on jí i říkal, víte, ten váš horoskop je hrozně zajímavý, on je perfektní. A to je nejhorší, co může být, jí pak řekl.
Tyhle ty harmonické horoskopy, víte, to je katastrofa. Ono to přesně, ono to člověka k ničemu jako nenutí. Jo? Zdravý konflikt vlastně říká sakra, jako, kudy bych se mohl vydat, kudy by mohla vést moje cesta. Jo? To jako v momentě určitýho, proto je vlastně, jestli je, jo, co píše Goethe v tom Faustovi, on říká, kdy Faustova duše propadne ďáblu. Když Faust řekne, okamžiku si tak krásný prodli. Jinými slovy, to je skvělý, já už nic víc nechci. Ne ve smyslu majetku, ale ve smyslu poznání, ve smyslu naplnění té potenciality. Jako by ten člověk řekl, ty vole, jako hotovo. V tom je to negativní. V tom je to negativní. A lidi, jako který jsou v tomhle smyslu ovládnutý stínovým aspektem šestky, tak je tam jistý druh sebeuspokojení, sebe naplnění v tom potenciálním, pouze potenciálním slova smyslu. Ono vám řekne, já kdybych chtěl, tak já můžu jako všecko. No a co? Jo? Zatímco to, co je na tom vlastně zajímavý a skutečně jako podnětný, je přesně to, před čím vás ten ďábel bude vždycky jako zdržovat. Jo? Když vy řeknete, no tak já teda přestanu chlastat, začnu dělat něco pořádného, splatím ty dluhy. A proč? Proč bys to dělal? Všichni jsou zadlužení. Nikdo nic nedělá, každý chlastá. Jo? A zatímco snažím se tím říct, že to, aby člověk dospěl k tomu, že naplnit tu potencialitu je pro něj skutečně tím úkolem a dostane se, aktivuje tu sedmičku, tedy ten osud, tak tím teprve se z té šestky stává pozitivní síla. Samo se to prostě nestane. Jo, Vláďa Kafka vždycky to říkal, musíte se rozhodnout. Když se nerozhodnete, nestane se nic. A to je ono. Ale to v té šestce obsažený není. Jo? Ono to v ní jakoby obsažený vlastně není. K tomu musí člověk dospět sám. A to je to, kde vlastně nad ním ta nesmyslně řečeno ďábelská síla ztrácí tu nadvládu. Ano? To vlastně je šestka otočená. To je vyjádření toho naplnění toho potenciálu, nebo je to náhoda? Já si myslím, že to náhoda určitě není. Jako co se týče toho, jak jsou zobrazovaný ty čísla, tak to rozhodně není náhoda. Jo, ono tam existuje ještě další symbolika, že jo? Že vždycky, když ty dvě čísla dáte k sobě, jo, vždycky tam taky je ta další, vlastně ten další krok v tom smyslu toho postupu. Rozhodně v tom je skrytý tady to sdělení, který říká, že bez toho probuzení, napřímení a vnitřní aktivizace prostě k té devítce není možný vůbec dojít. Ale znovu říkám, i ta devítka je problematická, protože najednou máte dojem, zatímco u té šestky jenom tak, jako vás uspokojuje vaše potencialita, pak u devítky vás uspokojí vaše jako naplněná a realizovaná potencialita. Jo? Místo toho, abyste si řekli, no je to fajn, jako možná, že jako už něco chápu a něčemu rozumím, tak vlastně to člověka spíš jako zastaví spolehlivě. Jo? A čím dojde dál, tím je spolehlivěji zastaven. Jo? Tím sebeuspokojením. No jasně, no, ono se, jako ono nikam nemizí, že jo? Kam by taky zmizelo. Ano? Dalo by se říct, že z hlediska přírody jednička byla třeba kolektivní duch, který jakoby tím prvotním proudem v přírodě a dvojka by bylo třeba jako budou vědomí zvířete, ty s nereflektory. No, já takhle tyhle spekulace se přiznám, že moc jim jako nerozumím. Jo. Já bych řekl, že jednička je fakt ta jednota.
Možná, že by naopak jako v té jedničce bylo zvíře mnohem víc než člověk. Protože ono z ní jako nevystoupí. Jo? Naopak bych řekl, že ten člověk má ten problém, že je tady já a svět. Nevím, jak tohle řeší zvířata. Jo? Jak je tak pozoruju, tak... No to je ono, ale to se o tom se bavíme. Jo, aktivita je aktivita. Když jste v jednotě, tak vás, mě říkala jedna známá, že se nějak si podařilo nastoupit do vědomí, který má kočka. A říkala, to bylo neuvěřitelné. Já, když pozoruju kočku, tak mám dojem, že kočka vstane. Ale tam bylo tak, že to vstane tu kočku. Takhle ona to vnímala. No ale pak říkali, to vyskočí na radiátor skrze tu kočku. No jo, ale pak tam byli lidi, kteří to popisovali a oni říkali, ona takhle ležela na zemi a skočila na radiátor. 30letá ženská. Ale my jsme viděli tu kočku. Jako, a ona sama říkala, já to takhle teďka už vůbec nechápu, jo, protože samozřejmě se jí to tak stalo, jako už naštěstí neodvezli do bohnic, jo. Ale prostě ona říkala, takhle to bylo. Jo. Já bych řekl, že pokud bychom mluvili u zvířete o nějakém vědomí, tak to je ta jednota. Nenarušená ničím jaksi nenarušená jednota. A mimochodem samozřejmě, to tady jako je vždycky těžký to všechno tady jako zkusit říct, ale desítka, to je na ní právě to složitý, že je opravdu ta jednička a nula. Jo? To je zjevný, že jo? To je zjevný. Jo, že k té jedničce je přidaná ta nula. To podivný mystérium. Ale jak říkám, dvojka není podle mě číslo, který by trápilo zvířata. Já myslím, že netrápí ani ta jednička. Trápí prázdná miska. Dalo by se říct něco o tom, jak ta čísla vypadají. Že jak jste zmínil, že jednička má ten dobáček. Ano. Dalo by se něco o tom říct? No. Asi jo, ale ono by to bylo, myslím, zase na trošku jako širší jaksi pojednání, ale vím, že jsme se o tom bavili jednou s Jardou, ten to někde studoval a říkal, že tam říkali, že je zvláštní, že skutečně to vždycky jako vyžaduje určitý typ abstrakce, taky tý, o který jsem tady mluvil. Jo, že proto jsem říkal, že ta římská jednička v tomhle smyslu je nejjednodušší, ta arabská už je složitější. Jo, ale ta dvojka je taky záhadná, že jo? I trojka. Je tam vlastně, vždycky jsou to ty směry, které jsou tam otevřené. Ta trojka je jako by půlka, osmička, šestka, devítka, jako otočení. No ta čtyřka je taky zajímavá, protože vám ukazuje tu hmotu. Jo, a vždycky je tam taky zajímavý, kolik těch směrů se tam jakoby otvírá, jo? Je to tam taky symbolicky vlastně znázorněný. Ale to je, myslím, opravdu vám doporučuji, pokud vás tohle víc zajímá, podívejte se na knihu Abeceda stvoření od Zadrobílka. Tam je to velmi podrobně a skutečně velmi zajímavě popsaný, jak se ty kultury vyvíjely a jak tam dodávali vlastně tyhle ty symbolické vyjádření. Jo. Ale nepochybně to žádná náhoda není. Je v tom takzvaná mluvená kabala. Je v tom ta nevědomá informace kódovaná. Ano? 21. V oko bere. Takhle jsem to myslel předtím, že jsem myslel, že se na to někdo bude ptát. Ano? Když se zaseknete na devítce, tak jste zasekla na devítce. No. Jsou lidi, co se zaseknou na trojce. To...
Víte co? Já právě tady je velmi komplikovaný o tomhle jako víc mluvit, protože každý ten krok má něco specifického. Co je zvláštní u té devítky, je to, že opravdu dojde k jakýmusi završení určitého procesu individuačního, který zároveň, když ho vnímáme psychologicky, tak je spojený s tím, čemu se říká ztráta duše. Ono to vlastně znamená, že člověk dospěl tak daleko tady v té inkarnaci, že ho duše opustí a odejde do nebe. Právě proto ta devítka je vlastně jeden z nejkomplikovanějších momentů, protože on vlastně znamená ponořit se do přítomnosti natolik, že se ta duše vrátí. Ona se taky vrátit vůbec nemusí. Znám sen, klasický sen, který znázorňuje tady ten stav, jo, jestli to bude trochu srozumitelný. Člověk jede na sáních, sáně táhne sob. Ten člověk sedí hned za tím sobem, za ním sedí jeho matka a jeho bratr. Sob táhne po ledový zasněžený pláni ty sáně zvyšující se rychlostí a najednou odpadne ten bratr. Pak odpadne ta matka. Pak se sob vznese, kolmo vzhůru. Ten chlapík se drží sání, protože si říká, sakra, jako, takhle to přece nemá bejt. Stejně se nakonec pustí. A sob i se sáněma zmizí. To je typický stav, ke kterému dochází člověk, který vykonal všechny potřebné kroky k individuaci a najednou chodí po světě a říká si, no a co? Co tady mám jako dělat? Já už vlastně všechno znám. Tady ten, jo, já vím, co řekne, vím, co udělá. Já už vím, co udělám já vím, co si myslím. Co? Má cenu jíst? Má cenu... Rozumíte? To je moment, ve kterém za mnou třeba občas chodí lidi, kteří jsou duchovně velmi vyspělí a řeknou, už několik let se mnou Bůh vůbec nemluví. Nemám sny. Jsem prázdnej. Co mám sakra dělat? A Jung, který proto jsem doporučoval tu knihu Psychologie přenosu, on říká, že starý alchymisti, kteří procházeli tímhle procesem, tak mluví o tom, že v tu chvíli, nebo v tomto období, řekněme, který je velmi kritický, je třeba natolik vstoupit do přítomnosti, do nezaujatosti, vyprázdněnosti. Alchymisti mluvili o tom, je třeba zlámat knihy, zapomenout na všechno, co vím, nečerpat žádný informace, být naprosto v přítomnosti, pročistit se natolik, že konečně začnu probouzet lidství, to hlubší lidství. V tom Jungově pojetí říkají, že když se duše vrací, projevuje se to obrazem, který oni označují jako rosa Gedeonova. Někdy je to moment, kdy člověk je dojmutej a neví proč. Něco se ho najednou fakt dotkne, tak hluboko, tak zítřeně, že prostě mu jdou slzy z očí. Jenom proto, že kouká na strom, blbej. A to je ten moment, kdy se duše vrací, neboť přináší nový zrození. Ona nabrala tam někde to nový a to přinese tomu člověku. A proto se ten člověk promění. Proto dojde k té transformaci. Proto vlastně ty alchymisti chudáci nevěděli, jak to mají namalovat, tak tam malovali toho homunkula. Ale vlastně ten současný člověk může říct, aha, méně je vlastně opravdu více. Mně už to vlastně stačí, to, co mě včera tak strašně otravovalo, mě dneska hrozně baví. To je ten moment, kdy se ta duše vrátí. Jo, takže takhle se to dá poznat. Jo, nebo to je ten moment. Říkám, splynout, spojit se s přítomností, o který Krišnamurti říká, vymanit se z pasti stávání se. To je ta mysl. A místo toho je tu přítomnost, která přináší neznámé, nepoznané, tajuplné. V tom, co samozřejmě člověk může znát, to jo,
ale najednou to žije trochu líp a vědoměji. Ještě má někdo nějakou poznámku? Já. Ano. Vrátíme k Tygu. Tak jakým způsobem lze vnímat pojem otec, syn a duch svatý? To bych krajně zjednodušil, když dovolíte. Já to vnímám jako ty tři trojúhelníky, které najdete v člověku, tedy duše, duch a tělo. A najdete je taky krásně, jaksi symbolicky zobrazený v člověku, v lidském těle. Jo? Je tady hlava, je tady srdce a jsou tady pohlavní orgány. To znamená, člověk má pudový charakter, má duševní charakter a duchovní charakter. Jo? A uvést tyhle ty tři do nějakého souladu je poměrně komplikovaný a myslím si, že daleko jednodušším způsobem je možný si to představit tak, že mám v sobě dítě, mám v sobě rodiče a mám v sobě dospělýho. A je na mě, kterou z těchto rovin budu pěstovat. Jo, pro kterou se rozhodnu. Dokonce mě říkají už dneska některý klienti, že ještě předtím, než se rozhořili, tak tam byla půl vteřina, že věděli, že se ještě můžou rozhodnout. Jo, než regradovali na to dítě. Zuřivý. Jo, takže takhle si myslím, že to je instinkt, duše a duch. A teď už jenom je propojit. Taková hračka. Tak jo, přátelé, já si myslím, že máme naplněno. A Pán Bůh nám to spočítá. Tak jo, mějte se krásně. Děkuji. Ukončí tu přednášku něčím, co je pro mě tak vlastně fascinující a vysvětlující. Třeba o tom, jak se stačí podívat na strom nebo do nebe, co vás tak dojme. Protože o číslech a o všem by se dalo tak nekonečně přemýšlet, uvažovat, až zjistíte, že fakt vlastně ta země a ten vzduch a ten oheň je to nejpodstatnější, to důležitý. Na to, když se napojíme, tak pak vlastně spousta věcí je zbytečných a to vlastně přijdou sami. To, že náhoda neexistuje a že všecko má svou symboliku, se zračí i v tom, že příští setkání tady bude 30. dubna, je to tak? 30. dubna, což nenáhodou jsou čarodějnice. Vidíme, co nám to přinese za téma. Koho z vás oslovili tóny a vibrace nástrojů, které tady dneska zazněly, nebo které jsou tamhle ještě k vyzkoušení, tak na letáčci, který jste tady někde dostali, tak je program zvukových lázní v Dajáně. Takže tímto vás zvu do Dajány a přeju vám krásný večer, krásný rok. Užijte si ještě tento večer, vy tam nemusíte spěchat, čeká vás předsálí občerstvení vegetariánské rostlinky. To je jedinečné, je tam masala čerstvá, takže si ještě doplňte ten prožitek z toho povídání chuťově. A jsou tam knížky samozřejmě, takže kdo máte zájem, já myslím, že tady ještě nějakou chvilku pobude, aby vám je podepsal. Mějte se moc hezky, děkuji, že jste přišli a těším se zase na shledanou. Děkuji. Děkuji.